Nedostatečně pečlivá hygiena vnějšího ucha může vést ke zhoršení průchodnosti zvukovodu. Může se tak dařit mikroorganismům, které jsou zdrojem zdravotních problémů s možnými vážnými následky. Aurekon kapky jsou prostředkem pro pravidelnou péči o vnější zvukovod. Ulehčují a zdokonalují čištění vnějšího zvukovodu, omezují, změkčují a odstraňují vzniklý ušní mas. Ušní svíčky Aurekon jsou bavlněné trubičky napuštěné směsí včelího vosku a parafínu. Účinek je v efektu komínového hoření, který uvolňuje a vysává nečistoty. Svíčka čistí celé sluchové ústrojí a vyrovnává tlak v hlavě i uších. Aurekon ušní sprej rozkládá ušní mas, aniž by dráždil ušní bubínek nebo kanál vnějšího ucha. Je speciálně určený pro běžnou hygienu a slouží jako prevence proti ucpání zvukovodu. Pro vaši fyzickou i duševní pohodu a pro klidný spánek vašich dětí je tu ušní sada Aurekon. Vysoká kvalita produktů na přírodní bázi s jedinečným složením.